Ahoj šestiáci, v tomhle videu budeme pokračovat v učebnici lekci 5D a jsme na straně 62. Máme tady komiks, který vám bohužel přečtu já a projdeme si k němu otázky a přeložíme si je. Tak já to zkusím ještě zvětšit, tak víc už to nejde. Zaostřit. Tak, which is the best campsite? Takže který je nejlepší kemp? Why don't they stay there? Proč oni tam nezůstanou? Which is the worst campsite? Který je nejhorší kemp? Why do they put their tent in the field? Proč si dají svůj stan na pole? And what is making the noise? A co dělá ten hluk? Tak, jdeme na ty obrázky. Snad se mi to bude dařit tady měnit pod tím telefonem. Tak, Mickey, Millie and Matt are going camping. Jedou kempovat. Teď tady píšou, Buttercup Farm Camping is full. Takže tady nějaký farmářský kemp je bohužel obsazený, full, bylo ve slovíčkách. Tak, jdeme dál. The guidebook says that the Buttercup Farm, is the best campsite in the area. Yes, but look, it's full. Jdeme na obrázek 2. I don't like this campsite. It isn't very good. No, we can find a better place than this. Tak, jsou v nějakém jiném, který se jmenuje Hillside. Tady krkavci lítají. The crows are flying and it looks dangerous. Look, the ugly window and there is some dirt. Třetí obrázek, picture number 3. This is as bad as Hillside. In fact, it's worse than Hillside. Tohle je stejně mizerný jako Hillside. Ve skutečnosti je to ještě horší než Hillside. Look, the broken car, ugly tents, dirt, špína. Yes, the guide says it's the worst campsite in the country. Že ten průvodce říká, že je to nejhorší kemp v celém kraji. Number 4. Oh, now it's getting dark and the weather's getting worse. This is the worst holiday in the world. Tak, chudáci děcka. It's getting dark, stmívá se, and the weather's getting worse. A počasí se stává horším a horším. To jsou nejhorší prázdniny na světě. Picture number 5. Yeah, make it a little bit smaller. Look at that sign, Millie. It says camping. We can put our tent here. Well, it isn't as good as Buttercup Farm, but we can find a better place tomorrow. Yes, it's raining, but we are as dry as a bone in here. Tak, podívej se na tady tu ceduli, Millie. Říká, že tady je kemp. Můžeme si tady rozdělat stan. No, není to as good as Buttercup Farm. Není to tak dobrý jako Buttercupova farma, ale lepší místo si najdeme zítra. Si můžeme najít, we can find, můžeme najít. A ona ještě říká, Milly, yes, it's raining now, že teďka právě prší, ale tady máme jedno přirovnání, jsme suchý jako kost. U nás se říká naopak, když je člověk promoklý na kost, oni to mají naopak. Tak, obrázek 7. Mickey, stop snoring. Mickey, přestaň chrápat. I'm not snoring. Já nechrápu. Well, what's that noise? A co je to tedy za zvuk? Co je to za hluk? Oh yes. A na ceduli píšou, beware of the bull. No camping. OK? To je celá ta cedula. This is all the sign. And they watched only the last line. Can you see camping? And this is the last line. Tak snad jste pochopili a do školního sešitu mi zodpovězte tyto otázky. Jdeme na další stránku a na další stránce máme cvičení 2, kde bych byla ráda za to Bčko také obsat do školního sešitu. Tak, Buttercup Farm is campsite in the area. Jaká je ta Buttercupova farma? No samozřejmě nejlepší a nejlepší se řekne a už musíte vědět sami. It's něco than Hillside. Je lepší než Hillsideův camp. Lakeview je ještě, to je ten nejhorší než ten. Tak použijte slovíčko nejhorší.
Hillside je nějaký Then Buttercup Farm. Tak tady budeme říkat, že je to Hillside, to místo, a najděte podle, jestli je stejně dobré, nebo horší, nebo lepší. No, ale už tady píšou then, neboli než, tak už víte, který stupeň tady po vás budou chtít. A Lakeview is něco in the country, takže Lakeview je totiž s výhledem na jezero, a tento kemp je, podívám se teda zpátky, jaký to byl, Lakeview. To byl tento. Jo, to byl tento nejšílenější kemp. Tam budou chtít asi ten superlativ třetí stupeň. Tak jo. Další. Máme anglická přirovnání. A ta anglická přirovnání najdete ve cvičení 5, které je posledním vaším úkolem do školního sešitu. Ta přirovnání použijeme se slovíčky as a as heavy as lead, stejně těžké jako olovo. A tady máme seznam přídavných jmén a tady máme to přirovnávání, k čemu se to bude rovnat. Takže heavy se nám rovnalo s tím olovem as heavy as lead. High, vysoký jako, a co pak tady máme vysokého? Takže tady je určitě ta věž a vysoká, as high, ne, vysoká jako hora. As high as a mountain. Tak, deep, hluboký jako, a zkuste sami vymyslet, k čemu byste toto přirovnali. V opravném videu vám dám správné znění. Děkuji.